Vypadá to, že CS2 ještě nebyla úplně připravená na full release. A spousta hráčů teď dostává ban vyloženě za jejich operační systém. Možná jste mohli slyšet o tom, že první dva dny hráči, kteří hráli na Linuxu, tak neviděli žádný smoky. Tím pádem jo, dávali jim to jistou výhodu. No a teď vyšlo na povrch, že pokud hrajete na trošku starším operačním systému, konkrétně Windows 7, tak s tím CS2 není úplně v pořádku a hodí vám to automatický ban. Pokud se někomu stalo, tak nebojte, neměl by to být vagban, ale řečený overwatch ban, s kterým se ještě dá něco dělat o tohle AVP, k zapojení stačí dát odběr a napsat komentář.